Ahoj, tak máme zrovna 13. den a čekáme v Prachu Pchirikan na vlakovém nádraží, protože pojedeme do toho Hua Hinu vlakem. A teďko ještě máme zhruba nějakých 20 minut, než to přijede a... Tak právě snídáme. Jo, takže uvidíme, jaký bude vlak, se zvědavej, co to bude za pravěk. Tak a jsme dorazili do Hua Hinu konečně. Jo, to byla jízda. Zítra dáme ještě koupačku,
a vyrážíme zpět do Bangkoku. Odkud dáme ještě další dva výlety a pak budeme odlítat. Ještě se vám ozvem.